To ti hrozně pomáhá, ten nenadhod. A to je potřeba on? Takhle. Takhle, napaženou rukou a rukou se ne, aby to měl středu. Jo, na tebe. Ne, počkat, to jsem se to. Tak to. O. Dobrý. Jo, víš, ale abys měl, musíš mít čas na to přitažený té nohy a pak tady doma cítíš, jak jsi školenou a připravíš se na ten úder. Tak? Mám to už šlo, tyho. Viděl? No, no. Na druhé té ruky to nemůžeš takhle vzadu mít, protože pak to... Chyt. No, to je teď. Tak, teď si přitáhnu vám čas a... To nebylo to dostali, no. Tak pojďte, jeden dál, ne. Sbírat.